Co to bylo? Nemám tušení. Měli bychom se podívat ven. Počkej na mě. Jdu s tebou. Pohneš tím. To já bych nedokázala. Jsem těžký odhodný válec. Pohnout se mnou není nic jednoduchého. Taková palárka, jako je ta oranžová, vůbec nemá šanci. Odmáčknul bych ji jedna, dvě. Dobrý! Jo! Je, už zase. Dobrý den, ryby. Tentokrát jde o záležitost mimořádného významu. Proto se obracíme na vás, jako na naše nejschopnější agenty pod vodou. Informátorům naší fakt těsně tajné organizace se podařilo získat několik amatérských záběrů mimozemského objektu, který se zřítil někam do vaší oblasti. Vaším úkolem, pokud ho přijmete, bude UFO najít a získat informace o principech a konstrukci mezihvězdného pohonu. Zároveň zkuste pohnout s našimi starými nevyřešenými případy. Především jsou to nejasnosti kolem potopení dávného mýtického města shodou okolností v téže oblasti. S tím může souviset i záhada bermudského trojúhelníku. Zjistěte, proč se v něm už po léta ztrácejí lodě a letadla. Navíc, jedna ze ztracených lodí údajně patřila legendárnímu kapitánu Silverovi. Kolem tohoto slavného piráta je stále mnoho nejasností. Nás především zajímá mapa místa, kam zakopal své poklady. Jedním z nejdůležitějších úkolů je najít počítač, který v hlubinách ukryla nejmenovaná zločinná organizace. Obsahuje údaje o projektu, který by mohl změnit celý svět. Také je třeba zajistit tajemnou želvu. Želvu korálovou, jež uprchla z nápravně výchovné laboratoře FDTO. Není ozbrojena, ale zřejmě má telepatické schopnosti. Byli jsme upozorněni, že jistá jaderná elektrárna se zbavuje radioaktivního odpadu nelegálním způsobem. Prověřte to. A také nezapomeňte najít svatý grál. A jako vždy, bude-li někdo z vašeho týmu uvězněn či zabit, altár se od všeho distancuje a místnost bude restartována. Tento disk se zničí za 5 sekund. Tak, pustíme se do práce. Naším prvním úkolem bude dostat se ven z místnosti. To bude ostatně naším úkolem ve všech místnostech. Pojď, vezmeme hráče do dílny a ukážeme mu pravidla bezpečnosti práce. Dobrý nápad. Teď na nic nesahej, jen se dívej. Ukážeme ti, co bys s námi neměl dělat, co dělat umíme. Vstoupíme do dílny, uložíme si pozici. Dělá se to klávesou F2. Nejprve ti ukážeme, co nám ubližuje. Já budu dělat figuranta. Především bychom na sebe neměli házet předměty. Stejně tak nesmíme podklesnout pod předmětem, který neseme. Spadnou. Nyní začínáme znovu. Můžeme však nahrát uloženou pozici klávesou F3. Tak a jsme na místě, kde jsme ho ukládali. Další věc, kterou nesmíme dělat, je posunovat si předmět po hřbetě. Některé předměty mají takový tvar, že bych je mohla zároveň držet i posouvat. Ale to také nesmí.
znovu nahrajeme pozici klávesou F3. Nesmíme ani přihazovat předměty na hromádku, kterou někdo z nás drží. A já, na rozdíl od většího kamaráda, nejenže nepomnu s ocelovými předměty, ale nesmím je ani držet. Naposledy jsme nahráli pozici. Teď ti ukážeme, co dělat umíme. Předmět můžeme vždy zvedat a zase pouštět. Pokud se těsně předtím, než by nás měl zamáčknout, někde zachytí, můžeme ho i posouvat jedna po druhé. A dokonce ho na sebe pouštět. To mohu udělat i sama. Podklesnu pod ním, anebo jej nasunu tamhle na tu polici. Také můžeme posouvat předmět po jiném předmětu, který držíme, ne však přímo po zádech. Můžeme také pod předmětem volně proplouvat a předávat si jej. A pokud předmět hned spadne, můžeme ho jedna z druhé shodit. To by asi bylo z pravidel všechno. Chceš-li vědět více, stiskni F1 a přečti si návod. Já bych to ještě shrnula. Předměty můžeme beztrestně pouze zvedat, pouštět, posouvat po pevné podložce, na něco je nasouvat nebo je ze sebe schazovat. Bezvadný.